Tamhle ten udělá dvě vazáry a normálně se pravidá. Teďko konečně na to přišel, že vlastně to končí. On mu dal dvě vazáry, že se hodí. Ale už to pochopili, že mají být otočený za chvíli. Když to vyhlasuje, tak to zase... To je halama. To bude končit, to je blbý, že tady nechcou vidět žádný. Tak já jsem měl. Ale to je tak důležitý.